Velice těžké utkání, my jsme špatně začali a prohrávali jsme zase první třetinu 2-0, jsme prohráli a ten zápas se podle toho vyvíjel, pak, že jsme dotahovali a oni hráli, co potřebovali. A škoda, že jsme dostali dva góly, upozorňovali jsme na to, že první třetinu musíme zvládnout a bohužel jsme ji nezvládli. A byl jsem tam v souboji za bránou a nevím, jestli už nemohlo, nebo to podcenil a podařilo se mi ten puk dostat před bránu na volného Erika a ten to dal super do brány. My to hodnotíme po každém zápase. Tady těžko říct, snahu upřít nemůžeme a nedáváme góly, šance máme nějaký, nedáváme góly, vždycky je to takový zbrklý a chce to víc klidu na hokejky. Já jsem tam dneska taky trefil hráče zbytečně. Je to takový, že na gól se nadřeme a strašně laciný góly dostaneme. To není pochyb, že mi to pomohlo, protože když jsem přišel z extraligy tady do těch velkých zápasů, tak opravdu jsem měl co dělat a teď bych řekl, že to zvládám v pohodě, bruslarsky všechno, že jsem na to zvyklý, na to tempo. A KHL je naprosto odlišná soutěž, než hraje třeba ale český národák nebo extraliga, takže tam se to tahá po rozích a furt se rotuje. Tady v národáku to hrajeme přímočařič, takže národák mi baví hodně a KHL, zvykám si.